hraje fotbal, ale má nás i tento sport moc rád. Takže já statistiku asi dočtu po provedení štafety. Protože tady dorostenky téměř dobíhají, ale kluci už utíkají. Tady to byla taky velice dlouhá předávka, takže budeme doufat, že to bylo ve vymezeném úseku. Takže předávají téměř současně. Tak a v klidu, pojď dolů. A pojď palto! Pojď! Tak a tady to vypadá, že už finish bude patřit v Bukovině. Je to kluci krásně rozkáhnou. A pojď! Takže dorostenci...